Je 8 hodin ráno a náměstí Jiřího z Poděbrad už žije. Trh tu funguje roky, ale místo dostalo nedávno novou tvář. Pulty se plní barvami. Kadeřábek, lilek, červená řepa, paprika, cibule. Lidé sem chodí hlavně kvůli jednomu. Kvůli čerstvosti, kterou v supermarketu jen tak nenajdete. Třeba taková cuketa? Vypadá jednoduše. Ale i tady platí, že ne každý kus je stejně dobrý. Dobrá cuketa by měla být pevná a mít lesklou slupku. Pokud je matná nebo měkká, bývá už starší. A menší kusy jsou často jemnější a méně vodnaté než ty velké. A pak rajčata. Tady je výběr skutečně bohatý. Masitá, srdcovitá, protáhlá do špičky. Tahle odrůda se srdcovitým tvarem se jmenuje Oxheart. Vedle ní pruhovaná, oranžovo-červená, ukazuje, jak různě může jedno rajče vypadat. Jak ale poznat, že je rajče opravdu dobré? Nedívejte se jen na barvu. Kvalitní rajče je na dotek pevné, ale zároveň mírně poddajné, ne tvrdé jako kámen. A přivoňte si ke stopce. Pokud tam cítíte typickou rajčatovou vůni, je to dobré znamení. Bez vůně bývá rajče často nezralé nebo pěstované jen na rychlost. Trh ale není jen o rajčatech a cuketách. O kousek dál láká ovoce. Jahody, broskve, pomeranče, hrušky. Ke správnému trhu patří i káva na cestu. Rajčata i cukety teď poznáte na první pohled, nebo spíš na první dotek. Ať už na Jiřák vyrazíte hned zítra nebo až za týden, vybrat ty nejlepší kusy pro vás už nebude problém. A jestli vás baví podobné tipy a triky, mrkněte i na jiné videa od Gourmetu. Příště se podíváme na něco úplně jiného.